z dalšího videa. Dneska bude názor na Terezu TV a Terezu TV. Začneme Terezu TV. Takže, jak asi už každý víte, Tereza TV kopíruje napsanou wow! No. Ptala jsem se leposenály prostě jako, že jsem jí napsala komentář, co říká na Terezu TV a nebo teďka nevím, možná jenom na Terezu TV a Terezu TV. No prostě a odpověděla mi něco takového, že prostě, no je to hnus, co k tomu víc říct. No, takže tak. Já si myslím, že Tereza TV prostě a Denisa TV týká celkově fakt, že chtějí jenom vydělat peníze ti jejich rodiče. No, prostě mi přijde, že to udělali tak, aby první rok byl normální, to byl prostě normální kanál, který si, no, měl normální obsah a nebyl takový lens. Takže, to si rozvíme po reklamě. Ne, dělám si srandu jen, ale, no, je to prostě hnusná, rozmazlená, jsou to rozmazlený kyďákové, který prostě nemají ani ponětí, co vlastně dělají a jejich rodiče jsou ještě větší píči, takže prostě jsou to na hovno, je to na hovno do hodina a jistý pan Luboš Řídký vyhrožuje, nebo prostě, no, říká něco takového, že ten, kdo bude říkat o její Denisce a Terezince a nějaké hanebné věci, taky prostě bude žalovat. What the fucking kidding me? Jsem prostě úplně vedle z toho. Mně je jedno protože samozřejmě, že prostě, jo, chápu, nemám co říkat, že prostě, jo, sice má 10 000 odběratelů, ale, a já mám 4, ale tady to není sakra normální, kdo týrá psy pro boha. Víť, furt je, jako, prostě najednou se prostě úplně všechno změnilo. YouTube se změnil, najednou prostě všichni začali dělat reakce. Jo, tak. No a, jako, nechci nic říkat, ale prosím, známější lidi, nebo prostě obecně lidi, už nedělejte další reakční videa. Oni chtějí jenom na tom YouTube nějak zasáhnout, aby něco dokázali. A měli tedy hashtag víc YouTube money. Víte, že jim tady takhle pomáháte? Chápete to? Ne? Tak to prostě jste blbí. Chápete? Pokud to nevíte, tak já. Lepe jsem myška, jo? No, mám sice jenom 4 odběratele, ale furt mám lepší tvorbu než obě dvě oni. Nebo to mi říká Lepaso Salem. No, ne, neříká. Prostě ne. Ale moji kámoši ze školy mi říkají tady to nic takového. Furt mám lepší tvorbu než ona a furt mám prostě, je to lepší, chápete? Já aspoň netýrám nikoho. Jenom natáčím Lepese videa. Jej! Hello, tak a prostě je to hnusná rodina, která si nezaslouží prostě život. Podle mě a tady to fakt ne, tohle to se nedá. Prostě já jsem znechucená. Prostě, vole, já mám prostě pocit, že každou minutu začnu zvracet, když o ní mluvím a prostě tohle to není normální. Takže, hashtag, serete mě, Deniso, nebo prostě, rodino řídkých, nadstřídně vyjebaný potrati. Bleh. Ne, fuck, nevadí, jenom počkám, prostě, jako, tady já to fakt nechápu, proč chcete, já vím, chápu, YouTube money, ale tohle to fakt není normální,
Teďka Tereza TV. Ne, Denisa TV. Proč týráš psy? Za A. Za B. Je to kurva, ale kurva. Blbá, prostě malá kyďačka. A vypadá jak nějaký hovno nebo něco. Jako, what the fuck. Hnus, to je hnus. Tak. Je to hnusná píčka. Kyťačka. Jo. Jejich rodiče za to taky můžou. Jelikož víme, že prostě tam jsou, když natáčí, takže nechápu za A, proč furt děláte ty soutěže, protože jako to už je fakt debilní. Proč děláte prostě soutěže, když ty lidi stejně jdou na jiný kanál, radši si tam otevřou jinou soutěž, vy jste fakt, nejste normální. Jděte do prdele, fakt do prdele. Tak, a hotovo. Prostě ne. To není normální a já s tím prostě nesouhlasím. Pokud na mě podáte žalobu, je mi to úplně uprdele, já to nebudu řešit, moje rodiče to taky nebudou řešit, prostě jste mi uprdele. Tím samozřejmě nemyslím diváky, jo? Tak, myslím řídký, jo? Takže tady to je konec videa. Čau.